Modul promítání a prostorová představivost je věnován řešení úloh na prostorovou představivost. Jsou zde uvedeny postupy, jak vyřešit tyto úlohy i bez prostorové představivosti. Pozorně čtěte text. Pro začátečníka je velmi těžké poznat, který z pohledů je nárys. Proto je ve cvičení výběr nárysu proveden. Text vás vede až k úspěšnému řešení. Pro lepší představu je vždy uveden model řešeného objektu. Vyřešené úlohy jsou pro přehlednost přeškrtnuty. Malé náčrtky vám pomáhají představit si různé možnosti. Doporučuji provádět řešení s tuškou v ruce a kreslit si jednoduché náčrty možných řešení. Pokračujte v řešení, až vám nezbyde žádný pohled. Poslední objekt vám, pokud jste řešili správně, vyjde. Jediným úkolem bude u něj určit nárys, půdorys. V příloze je kompletní řešení, včetně modelů.
Modul promítání a prostorová představivost je věnován řešení úloh na prostorovou představivost. Jsou zde uvedeny postupy, jak vyřešit tyto úlohy i bez prostorové představivosti. Pozorně čtěte text. Pro začátečníka je velmi těžké poznat, který z pohledů je nárys. Proto je ve cvičení výběr nárysu proveden.